Parádička. Natáčíme video na YouTube. Ale nemusíš kouřit, je to uhasený. To by cíkal na ruku. Dobře! Novák platí celou dýmku! Super! Ale Zdendo, udělej nějakou pozu. O čeho seš tady? Andy, usměj se taky trochu na webku. No, Martin, ten se rád předvádí, ten co tady rozpadl. Já se to nikdo dostat. Já se to porazil.